Zdravím lidičky, dnes jsem připravila kratší příběh, ale je to takový, u kterého vás při té představě mrazí. Strach z pohřbení zaživa a klaustrofobie je docela velký problém pro spoustu lidí. A v minulosti to byl vlastně nezrovna ojedinělý jev, proto ty zvonečky u každého hrobu nebyly marné. Tak pojďme tedy na ten dnešní příběh, pokud netrpíte fobií tohoto typu. Víte, jak přežít pohřbení zaživa? Tak se jmenoval online kvíz, na který narazím pozdě v noci u počítače. Rozesmál mě a nějak mě zajímalo, co by to mohlo být, a tak kliknu na odkaz, který se zdá bezpečný. Dostanu se na webovou stránku se standardním formulářem s osobními údaji, který mám vyplnit, aby si mohli udělat statistiku výsledků. Jako obvykle napíšu falešné informace kromě své e-mailové adresy, protože na konci nabízí slevu $3 na sendvič v Subway. Ano, jsem tak finančně zoufalá. Dotazník má formu vícero odpovědí s 10 otázkami. Než se pustím do otázek, musím si přečíst příručku s názvem Jak přežít pohřbení zaživa, které se otázky mají týkat. Předpokládám, že právě tuto příručku chtějí tímto kvízem zdokonalit. Vidím ho jen 30 sekund a objeví se první otázka s počítadlem 5 minut na zodpovězení 10 otázek. Konec konců je to kvíz o pohřbení zaživa, takže přidání malého tlaku se zdá logické. Odpovídám, jak nejlépe umím, a přitom zívám nudou. Když se dostanu nakonec kvízu, očekávám opravu s procenty správných odpovědí. Ale není tam nic, jen stránka se slovy Děkujeme za účast, brzy se vám ozveme. Zkontroluji svou e-mailovou adresu a ani na tu mi kupon nepřišel. To je ale podvod, zamumlám a znovu zívnu. Vypnu počítač a jdu si lehnout stále oblečená, příliš líná na to, abych si oblékla pyžamo. Když o tom tak přemýšlím, je dobře, že jsem si to oblečení nechala. Probudím se s kašlem, vzduch je z nějakého důvodu odporně těžký. Pokusím se otočit na bok, abych znovu usnula, ale nohy mi blokuje pevná překážka. Překvapeně otevřu oči a zvednu se. V zápětí i moje hlava narazí na něco pevného. Rukou si otřu čelo a začnu tápat kolem sebe. Je tma jako v pytli a přestože mou uličku pravidelně brázdí auta i velmi pozdě v noci, není slyšet jediný zvuk ani vidět světla světlometů. Stále se rukama dotýkám všeho kolem sebe. Ačkoliv bych měla být schopna volně se pohybovat rukama a nohama, není pro mě možné zvednout trup, ruce ani se otočit. Začnu těžce dýchat, když si uvědomím, že už rozhodně nejsem ve své posteli, že jsem někde uvězněná. Pak mi v koutku myslí jako blesk z čistého nebe bleskne myšlenka. Je to jen sen nebo spíš noční můra. Četla jsem ten hloupý dotazník o tom, že mě pohřbili zaživa těsně předtím, než jsem šla spát, a teď mám noční můru. Usměju se a trochu se mi uleví. Čekám a čekám, ale neprobouzím se. Stále ve stavu nevěřícnosti se začnu znovu rozhlížet, jestli kolem mě není něco, co by mi napovědělo, kde jsem. A nakonec na zemi u kolen pod prsty ucítím studený, téměř ledový povrch. Uchopím předmět a otočím ho v rukou. Vrchní část se zvedne a já nahmatám mechanismus podobný zapalovači. Cvaknu jim a objeví se plamínek. A to, co uvidím, mě definitivně zbaví naději, že spím. Jsem v dřevěné krabici o velikosti člověka. Jako v rakvi. Pořád mám na sobě oblečení, ale to je jediné, co vidím. Začnu se třást, nemůžu uvěřit tomu, co se mi děje. Co se to sakra děje, kde to jsem? Instinktivně začnu bušit dlaní do povrchu před sebou. Pomoc, pomozte mi někdo, prosím. Pomozte mi, jsem tu zavřená. Buším znovu a znovu, dokud mi ruka neřekne stop. Ani hláska, nikdo mě nezachrání. Jsem na to sama. Definitivně začnu ztrácet nervy, znovu začnu křičet, brečet, mlátit a kopat. Bezvýsledně, kromě toho, že to ještě zvýšilo mé zoufalství a pocit, že jsem sama, uvězněná v bedně. Dobře, uklidni se, dýchej klidně. Po několika okamžicích se konečně začnu trochu uklidňovat a snažím se o situaci přemýšlet. Buď jsem se ocitla v nejhorší noční můře svého života,
Nebo mě někde zavřel nějaký šílenec, který stojí hned u bedny a nejspíš si užívá, když mě slyší křičet a panikařit. Nebo možná lidé, kteří vytvořili online dotazník, chtěli udělat skutečný test svého manuálu, aby zjistili, jestli se z toho dostanu. Je to nemožné, ale čím víc o tom přemýšlím, tím víc mi to připadá zřejmé. Od dětství jsem se vždycky vyhýbala jízdě výtahem, protože nesnáším pocit, že jsem uvězněná v uzavřeném prostoru, jako v železné rakvi. A teď jsem se ocitla přesně v takové situaci, ale nejspíš navíc 2 metry pod zemí. Začnu znovu pátrat kolem sebe světlem ze zapalovače, který se mi třese v ruce. Hned vedle pravého kolena zahlédnu malou štěrbinu jako na drobný klíč. Pokusím se za ní zatáhnout jedním z nehtů, ale marně. S každou další minutou mám pocit, že vzduch je těžší a těžší a vzácnější a vzácnější. Už mě začíná bolet hlava a při představě, že v téhle bedně umřu udušená, se mi chce zvracet. Otočím hlavu vzhůru a všimnu si malého železného kroužku, který mohu vytáhnout. Rychle to udělám a v malé skryté zásuvce najdu hrací skříňku s malou klávesnicí, na které se dá zahrát pár tónů. Prohlížím si ji ze všech stran, prsty mě pálí od zapalovače, když ho udržuji zapálený. Není na ní nic zvláštního až na to, že vypadá nesmírně pevně. Aktivuji ji a ona spustí hudbu v délce několika vteřin. Čekám, ale nic dalšího se neděje. Namátkou stisknu malé klávesy na klávesnici. Všimnu si, že zvuky jsou si podobné. To po mně vážně chtějí, abych vyřešila hádanku, jako bych hrála Resident Evil. Znovu si poslechnu hudbu a zkusím si ji přehrát. Začnu znovu a znovu. S každou uplynulou minutou mě bolí hlava víc a víc a já se kvůli své klaustrofobii nemůžu ubránit hlubokému nádechu vzduchu. Nakonec se mi podaří tu zatracenou hudbu přehrát a pod skřínkou se něco odemkne. V dlani mi leží malý klíček. Znovu se otočím a snažím se vzpomenout si, kde jsem viděla tu malou dírku ve dřevě. Světlo ze zapalovače je velmi omezené a já se nedokážu ohnout. Konečně najdu zámek a po několika pokusech se mi podaří malý klíček zasunout a otočit jím. Zásuvka se opět odemkne a před mýma očima se objeví těžká železná krabička s digitálním displejem, na které je napsáno 12-9 vykřičník. Číslo se každou vteřinu mění, ale vždycky je tam vykřičník. Nemůžu přijít na to, co to je, čím dál víc panikařím a dýchám čím dál hůř. Nakonec si všimnu, že čím víc dýchám, tím víc se číslo zvyšuje. Je to snad přístroj, který mi počítá spotřebu kyslíku? Zavřu oči a snažím se vzpomenout si, co jsem viděla na tom zatraceném průvodci během těch pár krátkých 30 vteřin, které mi dali. Jsem si docela jistá, že jeden z prvních kroků z něj byl něco jako šetřete kyslíkem. Musím to zkusit. Zhasnu zapalovač, položím si krabičku na hruď a soustředím se na zpomalení dýchání. Zdá se to nemožné. Když zavřu oči a zoufale se snažím uklidnit, začínám slyšet šepot v levém uchu. Zemřeš tady. Okamžitě se otočím a zažehnu zapalovač, ale nic tam není. Představovala jsem si snad ten hlas? Přišla jsem snad o rozum? Pomalu zapalovač znovu zhasnu a pokusím se znovu soustředit tím, že zavřu oči. Zemřeš pohřbená zaživa. Nechám oči zavřené. Jakobys už byla mrtvá. Soustředím se na tlukot svého srdce. Nikdy se z téhle bedny nedostaneš ven. Poslední roztřesený výdech a konečně ucítím, jak se v krabici spouští mechanismus. Podaří se mi otevřít ocelové víko nahoře a uvědomím si, proč je tak těžké. Uvnitř je kladivo, můj klíč ke svobodě. Dostanu se do extáze, začnu se trochu smát a pak maniakálně řvát. Nemůžu se zastavit, pak najednou začínám mít další záchvat paniky. Ztrácím kontrolu nad sebou a svými emocemi, musím se dostat ven, hned. Umístím kladivo na úroveň svého obličeje, takže mám ještě dost místa, abych s ním mohla manévrovat. Začnu mlátit do dřeva a moje nejhorší obava se naplní.
Na obličej mi začne padat hlína. Snažím se rukama zablokovat hlínu, ale díra, kterou jsem v tom vzrušení udělala, je příliš velká a každou vteřinou jakoby se rozšiřovala a do toho malého prostoru, který tu mám, se dostává další hlína. Zatraceně, jestli se jí pokusím prohrabat, tak se tou hlínou udusím. Zavřu oči a zoufale se snažím vzpomenout si, co o tomhle říkal ten průvodce. Snažím se vzpomenout si, co měl ten muž na kresbách na sobě. Košile nebo pytel přes hlavu, myslím. Ano, měl přes obličej oděv, který ho chránil a umožňoval mu dýchat skrz hlínu. Několikrát se pomalu nadechnu té trochy vzduchu, která tu ještě zbývá. Nemůžu si pomoct a představuju si, jak trčím 2 metry pod zemí bez vzduchu, v naprosté tmě a udusím se. Stáhnu obě ruce, čímž pustím hlínu dovnitř a vytáhnu si svetr až nahoru na hlavu, načež si na rukávech zavážu úzel, jak nejlépe umím. Hlína mi začíná blokovat ruce, když se mi to konečně povede a začnu se rukama vytahovat nahoru a tlačit nohama. Podaří se mi vyprostit z rakve a dál se zoufale přitahuju k rukám, znovu a znovu se zarývám do hlíny ze všech sil, které mi zbývají. Jdu dál a dál, větve a kameny mě škrábou do boků a rukou. Po chvíli mě napadne, jestli se pořád ještě hrabu nahoru. Že bych v té tmě nechtěně změnila směr? Nemůžu přestat, stačí hrabat, tlačit a modlit se, abych se dostala na povrch. Nejspíš po necelé minutě, která mi připadá jako hodina, moje pravá ruka konečně dosáhne prázdnoty povrchu. A prsty jako drápy mě naposledy vytáhnou ven. Nemůžu tomu uvěřit, dokázala jsem to. Většina mého trupu je stále pohřbená a já si spěšně stáhnu svetr z obličeje, abych se zhluboka nadechla čerstvého vzduchu. A to, co spatřím, mě zarazí na místě. Všude kolem mě jsou desítky a desítky, možná i přes 100 hrobů. A před každým z nich stojí muž v obleku. Světlo mi oslepí oči a já si uvědomím, že to není slunce, ale reflektory připevněné o pořádný kus výš. Jsem v obrovském hangáru. Kód 12, hrob 122. Slyším vedle sebe pronést mužský hlas. A než stačím vykřiknout nebo něco říct, někdo mě omráčí. Strhnutím se probudím. Je tma a já okamžitě spanikařím. Ne, dali mě zpátky do bedny. Ale zvuk motorky a světlo světlometů, které se nepřetržitě promítá na okno a do mého pokoje, ukončí mou počínající paniku. Jsem zpátky v posteli. Netrvá mi dlouho, než přijdu na to, jestli se mi to celé zdálo nebo ne. Škrábance na mé hrudi a hlína stále přítomná pod mými krvácejícími nehty jsou dostatečným důkazem o reálnosti oné noci hrůzy. Tu noc jsem nespala a vlastně ani několik následujících dní. Začala jsem být paranoidní a od té noci odmítám spát sama. Na nějakou dobu jsem se přestěhovala ke starému příteli, který, ačkoliv se mu to nechtělo věřit, viděl, že na tom nejsem dobře a že se mi něco stalo. Čas plynul, navštěvovala jsem psychiatra, který mi pomohl a dal mi léky na sklidnění úzkosti a nakonec se mi postupně podařilo vrátit se do normálního života. Až do dnešního rána, kdy mi přišel e-mail od neznámého odesílatele s předmětem, jak přežít svázaný pod vodou. Prosím, pomozte mi, tohle už nedokážu znovu prožít. Jsme na konci příběhu, krátký, ale brr. Nikdo by asi nechtěl být pohřben zaživa. Je tu někdo z vás, kdo trpí klaustrofobií? Jak na vás tento příběh působil? Děkuji za to, že se mnou o to podělíte a do příště. Ahoj!